neviděné Hondy dneska budou viděné. Máme tady mini chatařský veterán sraz. A to je Honda MTX 80, 1.80. Pár úpravama už to prošlo. Ale vesměs furt originál, původní. No, ne jednu 125 s tím potrápíš. Tady je druhý hrdina, Honda PX50, moped 1984. Nejvyšší rychlost 25 km v hodině. A pozor, má bateriový zapalování, starter. Akorát teďka musíme pár věcí ještě doschánět. A za chvíli bude další část naší retrosbírky. Pinsky. Jsem našel ty hodinky, na který když klikneš, tak se vrátíš v čase. A to jezdili tyhle stroje před 30-40 lety? Ne, vážně. Kousek retro sbírky. Mustang 80. Původní originál kousek. A ještě se podíváme na jednoho kouska z 65. o 15 let dřív. Vyráběli tyhle 0,5. Škoda, že je tu taková tma.